Večer, vážení diváci, je krátce po deváté a jsme na Barrandově, takže je čas na politickou debatu. Já vám představíme dnešní hosty, Markéta Gregorová, Piráti, europoslankyně. Řekl jsem to správně a dobrý večer. Řekl jste to správně, dobrý večer. Tom Filip, a teď, pane poslanče, teď to bude trošku těžké vám představit všechny funkce. Vy jste lékař, to je pro mě důležité. Nevím, jestli pro diváky, ale pro mě ano. Jste místopředsedou zdravotnického výboru, jste tedy poslancem poslanecké sněmovny, jste předsedou správní rady Všeobecné zdravotní pojišťovny a jste místopředsedou KDU ČSL. Ano. Já vás také zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dámo a pane, pojďme první téma vzít vnitropolitickou situaci. Ono se u nás nic moc jako neděje, dá se říci. Kromě toho, že se řeší vztah k Ukrajině, ať už z jakýchkoliv důvodů, politických, vojenských, obchodních a tak dále. Na vnitropolitické scéně je relativně klid. Až na to, že vychází různé průzkumy, vy možná tušíte, kam mířím. Piráti, kteří ve volbách neuspěli, se tak nějak potácí. Já si pamatuju zhruba před rokem touto dobou, Ivan Bartoš měl našlápnuto k tomu, aspoň tak se tvářil, že by mohl být premiérem. Najednou, jak si změnil styl oblékání, začal chodit v obleku a podobně, abychom si zvykli, že bude vysokým vládním činitelem. To je vicepremiérem. Ale Piráti za ten rok, dejme tomu z 15%, spadli zhruba na 5%. Proč? Tak zaprvé je tady nějaká návaznost na to, co se dělo v té kampani, kdy, jak už teď víme, tak neprobíhal jenom férový politický souboj, ale třeba ze strany ANO to byl opravdu snaha o to, aby Ivan Bartoš premiérem nebyl. Zároveň jsme v pětikoalici, tudíž věci, které se dějí, jsou společnou prací. Tedy ne všechno lze prodat, jako toto konkrétně udělali Piráti podobně. Zároveň si myslím, že je potřeba tomu dát prostě ještě nějaký čas, abychom si i my našli lépe tu pozici v té vládě, na čem přesně se profilovat a podobně. Protože, jak jsem teď před chvílí zmínila, je tam té práce skutečně mnoho. Víte? A možná jsme se ještě tolik nenaučili méně, no ne méně, ale pracovat a zároveň to prodávat. Teď jenom pracujeme. Víte, já jsem tu kampaň proti vám považoval trochu za nefér. Řetěz je tak silný, jak je jeho nejslabší článek. A z pohledu takového toho ultrapopulistického uvažování Piráti byli relativně snadným terčem. Podívejte se, vždyť jsou moc mladí. Podívejte se, vždyť jejich předseda má dokonce dredy. Podívejte se, když oni chtějí euro, podívejte se, když oni mají rádi Evropskou unii, podívejte se, oni nechtějí obrovský jaderný elektrárny. To bylo zcela evidentně cílený na takovou populistickou vlnu. Mně to bylo trochu nepříjemné, protože to tak nějak, zdá se, mělo diskreditovat mladší nebo mladí lidi v politice. A to mi na tom vadilo nejvíc. A ono se to asi jako docela povedlo. Určitě se to povedlo a mě třeba ale mrzí i to, že mám pocit, že se teď v tom prostoru veřejném tenhle narrativ jede i nadále, i pod tou současnou vládou, protože je prostě konzervativnější a nějakým způsobem pravicovější než naše strana, tak se neustále opakují ty stejné argumenty právě o tom mládí a podobně. Je to pořád, mně to totiž tak přijde, jo. Tenhle to takový grotý kampaně Andreje Babiše bylo zaměřeno na buď na nekonformní vzhled, nebo dokonce na gender problematiky. Vždyť oni podporují ženy v politice, vždyť oni přeci si dovedou představit manželství stejnopohlavních párů. Vždyť přeci to není možný. Jo? Někdy mi to přišlo až jako ze slunce seno jahody. Jo? A ono to... že teď vyjmenováváte všechny ty věci, které mně jsou extrémně sympatické. No, děkuju, přesně proto bych volila Piráty a volím. Přesně tak, jo. A teď se mi zdá, že to jako opakuje. Otázka je, jestli to nemůže jako rupnout mezi váma a zbytkem koalice. Jestli to prostě nedospěje do nějakého bodu, kdy řekne, hele, ale tady už my ustupovat nemůžeme. Samozřejmě se může tohle kdykoliv stát, to bylo deklarováno i předtím a nemusí se to ale stát jenom Pirátům. Jo, můžou prostě dojít k nějakým třenicím, ale politika, zvlášť pokud jsme se dohodli, že ta koalice a ta vládní koalice bude, tak je hodně o kompromisu a právě o tom to nějak vyjednat. A zatím mám pocit, že ti naši lidé jsou vyjednavači dobří a že se jim to daří. Právě jediný ten problém je pak ten mediální, že možná neumí prodat, jak dobře to vyjednávají. Mně přijde, že máte docela dobrýho ministra zahraničních věcí. Akorát o vašem předsedovi
A o tom dalším ministrovi, panu Šalomounovi, už jsem dlouho neslyšel, že jo? No, já jsem se ve skutečnosti dívala na data a já vím, že je to hodně o pocitech, protože tak to funguje. Ale v datech je o jak Ivanu Bartošovi, tak o Šalomounovi psáno ve skutečnosti docela hodně. O Bartošovi dokonce víc než o tom našem ministrovi zahraničí Honzu Lipavském. A je to tím pádem, proč mají lidé tento pocit? Nevytváří ho někdy média trochu uměle právě Jasně. tím, nezmizeli Piráti, kde jsou Piráti? Kde je Bartoš, protože Bartoš je znám. Pane doktore, to jsme jako u té vnitropolitické debaty, ale u vás je to jako podobný. Nezlobte se, jestli budu trochu drzej, jo. Ale ona se vedla taková debata, že Andrej Babiš požral svoje koaliční partnery. Jo, tehdy ČSSD a KSČM, i když KSČM se snažil vysvětlit, že není koaliční, že jsou jenom nějak napůl, nebo tomu říkal nějak tolerující, nebo takhle nějak, ale oni de facto, ty jejich voliče oslovoval Andrej Babiš jako cíleně s tím, že pak ty voliči si říkali, no proč mám vlastně volit Kovaříčka, když můžu volit Kováře. A takhle to taky dopadlo. Nemáte podobný pocit z ODS? Protože to je zcela evidentně na vlně díky všem možným vlivům, ať už je to válka na Ukrajině a tak, že KDU ČSL a TOP 09, to znamená ty menší strany té koalice spolu, jsou jako v defenzivě. My to tak nechápeme. Když si kouknete na moji klopu, tak tady mám spolu a mám tam značky KDU. A je to proto, protože my jsme do té politiky, nebo do těch voleb šli společně a teď prostě se nekoukáme, jestli tomu ukáže procento v průzkumu víc nebo míň. Teď je prostě spousta a zrovna vnitro i mimostátních problémů, které jsou. Máme tady inflaci, máme tady velký zadlužení, máme tady ukrajinskou krizi nebo válku na Ukrajině a myslím, že teď se jakoby dohadovat o tom, jestli někdo má větší nebo menší preference a čí to je vina a proč ne. To tak je. Já mám pocit, že my to v rámci spolu neřešíme. To určitě jo, akorát, když to takhle půjde dál, tak dříve nebo později. Já si teď nemyslím, že se to třeba stane teď před komunálními volbami, ale dříve nebo později v ODS začnou velký tlaky, přímo vás zbavte se jich. My máme 15% nebo 17% bez nich a 18% s nima a chtějí 4 ministerský křesla, 2 ministerský křesla a místo na kandidátkách, který my jim dát jako nechceme, zbavte se jich. Tohle to se stane, pokud nezískáte jako sebevědomí. Já vím, od všech voleb je ještě daleko. Určitě se to teď nestane před volbami komunálními, ale myslím si, že váš předseda i vy jako místopředseda musíte vědět, hele, máme dejme tomu rok na to, abychom tvrdě zabrali směrem k našim voličům, protože pak budeme mít problém. Takhle myslím, si to myslím, jo? Já si myslím, že to je tak, jak říkala tady paní europoslankyně, že prostě jde o to, že teď je potřeba pracovat a je možné, že třeba někdo umí dělat lepší PR, někdo umí dělat horší PR, ale v tuto chvíli je potřeba hlavně zemi vytáhnout z těch problémů, které tu jsou, dobře nastavit tu zahraniční politiku a to, že za 4 roky nebo dneska už třeba za 3,5 roku budou volby, to kdybychom teď na to mysleli a teďka podle toho přizpůsobovali svoji politiku, volby, tak každý rok jsou nějaký volby. Jasně, ale tak komunální volby, ty jsou přece jenom o té místní znalosti těch jednotlivých kandidátů. Prezidentské volby, ty budou ještě o něčem jiném. Senátní volby jsou také zase trošku jiný druh voleb. Já myslím, že kde se odehraje potom nějaká soutěž, budou zase příští volby do parlamentu a to je prostě za určité tři a půl roku. A na to je čas dost času myslet. A můžeme druhé kolo otázek věnovat velmi krátce prezidentovi. Víte, já teď, vy jste europoslanky, takže nepředpokládám, že jste úplně zabředla do toho, co který kandidát, kde jako řekl, jestli ten nebo onen kandidát už. To akorát mi tam mám jednu otázku. Oni vychází různý průzkumy. Že kandidátem číslo 1 je Andrej Babiš, druhým kandidátem je Petr Pavel, třetím je já nevím kdo. Potíž je v tom, že to zatím nikdo nepotvrdil. Jo. A mně to teda přijde ani nebo 3/4 roku před volbama. Opravdu prazvláštní, že v podstatě kandidaturu potvrdil Josef Středula. A pak jako plejáda Karel Janeček a já nevím kdo, takový lidi, o kterých víme, že pravděpodobně velkou naději na finální úspěch jako nemají. Ale z těch velkých jmen to nikdo nepotvrdil. Teď Petr Fiala říkal v nějakým tom videu, on si natáčí nějaký video pořad
otázky a odpovědi z Kramářovy vily, tuším, že se to jmenuje, abych ho neurazil, tak říkal, že to dělat nechce. A já začínám být lehce nervózní, se přiznám. Protože jestli to takhle půjde dál, tak Andrej Babiš bude prezident. Nevím, já bych si to nepřál, ale tak... Já to vnímám podobně, nehledě na to, že i celkově ta scéna je nastavená tak, že stále hledáme nějakého dokonalého kandidáta. A já bych také preferovala nevolit to takzvané menší zlo proti Andreji Babišovi a podobně. Ale někdy je potřeba právě dosáhnout nějakého politického kompromisu. Je to přeci jenom funkce, která není exekutivní. Ten člověk má primárně reprezentovat. A takových tam vidím velkou spoustu. Takže doufám, že je to jenom nějaká, řekněme, strategie, kterou i těm velkým jménům poradili jejich mediální týmy, aby to nenapálili hned z kraje, protože pak jim třeba dojde dech. To jsme bohužel viděli v těch předchozích volbách podobně. A že mají nějaký plán, jo, ale chápu. Já nevím, tak se na to ptám právě. Já ten plán jako moc neznám. Víte, pane doktore, já bych jako nechtěl, aby Andrej Babiš byl prezident. Jo. On to teda taky nepotvrdil, že kandidovat bude. On to tak jako nevyloučil, ale teď jsem viděl, že vyrazil teda na Tour de Čechy nějakým obytným karavanu, který si teda polepil nálepkama za Babiše, bylo líp. Přesně nevím, proč by to jinak dělal. Jo. Předpokládám, že je to součást prezidentské kampaně. On to teda nepotvrdil, ale to, že byste trávil víkendy jako třetí nejbohatší Čech v karavanu promluvama k voličům, když nejsou žádný volby, tak je takový podezřelý. Takže pravděpodobně Andrej Babiš kandidovat bude. A nezaspáváte to trochu opravdu? Protože ještě poslední slovo. Člověk, který by přišel jako zvenku, který je neznámý, tak teď už v přímý volbě asi moc možností jako nemá, jo. Protože aby lidi někoho volili, tak ho musí znát. V nepřímé volbě určitě ano, pokud by vaše strana přišla do parlamentu a řekla, toto je pan profesor, ten a ten, je to konsenzuální koalice Spolu, pak tomu rozumím. Ale v té přímé volbě... No tak ten čas se nám krátí, to je jako jednoznačné. Vidíte ale sám, že i člověk, který jako se řídí mediálními výstupy nebo mediálními poradci, taky stále neříká, já budu kandidovat. To znamená, asi mediální poradci toto takhle vyhodnotili jako strategii výhodnější a neporadili to jenom jemu, ale i těm ostatním. Já si dovedu představit nějakého v podstatě slušného člověka, který bude zastávat tuto funkci, bude na ní vybaven nějakou diplomatickou zkušeností a dovedu si představit, že pro Českou republiku bude hlavně důležité, aby na rozdíl od odcházejícího prezidenta se jaksi řídil ústavou. A jak se takový slušný člověk pozná? Já si pamatuju, že Petr Nečas byl jako titulován pan Čistý, jo, že to je ten typický slušný člověk, což on asi jako i byl, ale nedopadlo to moc dobře. Jasně. No, obklopil se lidma, který ho trochu zatáhli do průšvihu a pak se ukázalo, že on jim teda nějak zásadně nebránil, jo, což je ta paní Naďová, celá ta kauza. Jak se to tak jako pozná? No tak samozřejmě bylo by dobré, kdyby ten člověk byl trochu politikou, jako bych řekl, proklepaný, malinko homopolitikus, kdyby měl zkušenosti z nějakých mezinárodních institucí nebo měl prostě přehled o světové politice. Nebude úplně jednoduché takového člověka najít a samozřejmě ty kandidáti, kteří teďko se ucházejí, tak určitě si dovedu představit některé z nich na té pozici, ale rozhodně bych nechtěl říkat, že jsem pro toho nebo pro toho v tuhle chvíli. Dovedu si představit hlavně dva lidi, které bych tam nechtěl vidět a to je Tomio Okamura a tak pan Babiš. To celkem jako chápu, jo. Tomio Okamura tady byl před týdnem a ten zážitek byl jako silný, jo. Byl tady opravdu přesně před týdnem v pondělí, kdy jsme se strašně pohádali, protože ta jeho retorika jako ultrapopulistická už byla jako opravdu drsná. Vy jste se s tím konec konců v parlamentu seznámili hned asi 6 hodin po mně, nebo 8 hodin po mně, že tady byl večer v pondělí a u vás v parlamentu byl v úterý a vaši ministři odešli, aby Tomio Okamura byl přerušen. No, ale taková je doba. Tak to se funguje. Lidé prostě chtějí dostat. Někteří politici říkají to, co si myslí, že ty lidi chtějí slyšet, tak tomu jdou naproti, no. Jasně, tak to, co se potom stalo v parlamentu, to byla prostě jasná reakce, která ukazovala, že tohle už si nechceme nechat líbit. My jsme ochotni tam trávit hodně volného času, nebo ne volného, hodně času,
poslouchat ty argumenty, i když si o nich můžeme myslet ledacos, ale nejsme ochotní jít za určitou hranu takového toho militantního způsobu jeho vyjadřování vůči našim hostům z Ukrajiny a vůbec vůči společnosti. No, k tomu hned dojdeme. A teď je nám taková otázka na vás, protože na paní europoslankyni je nevhodná, jo, protože není členkou českého parlamentu. Takže, to. Víte, co mě zaujalo? Že když je tajná volba teď v parlamentu, tak kandidáti koalice neprojdou. Jo. To se týkalo naposledy viceprezidentky nejvyššího kontrolního úřadu a předtím to byli ty kandidáti na člena Rady České televize. Proč? Jo. Jako, když je tajná volba a ten nikdo nevidí, jak se teda hlasuje, jak se to dělá, teď už se nemusí, mačká se a zvedá se. Jo. Tak to vidím, jak kdo hlasoval. Když je tajná volba, tak vám to nevychází. Máte tam někde krtka? A tak já nevím, jestli bych to takhle nazval jako krtka, tak jsme demokratické strany, prostě je to tajná volba, ve které vyjadřuje každý svůj nějaký názor. No a prostě zřejmě nebyl konsenzus na tom kandidátovi. Je zajímavý u té prostě tajné volby, stát, že se vám to nedaří. Jo, ne, to se může stát, to chápu, ale tam, kde se hlasuje veřejně, tedy tím zmáčnutím a zvednutím ruky, tak to celkem prochází. Koalice jako si drží. No, taky ne vždycky, že? No, ale jako to, co chcete, tak většinou jako dosáhnete, a u tohohle jako ne, no. Tak mě to tak zaujalo. No, já tomu rozumím, je to zajímavé, ale nevidím v tom zase nic tak zvláštního a možná, že aby to se vám tam nekonstituovala nějaká jako jednotka odporu. Já doufám, že ne. Já myslím, že to je přeceňované, tohle to. Dobře. Tak paní europoslankyně, pojďme k věci, která je vám předpokládám jako bližší než domácí politika. Jo? Nebojte se, nebudu vás zkoušet z posledních kroků ministra kultury, že? Nebo vyjádření nějakého představitele hnutí ANO k tomu nebo či onomu. Já se samozřejmě chci vrátit, nebo chci mluvit o Ukrajině. A k jednomu aspektu byl teda Deň paběty 9. května, bylo to minulé pondělí. A já jsem ještě bohužel, bohudík, nevím, z generace, která fakt měla 8 let ruštinu ve škole. Ne, že bych jako mluvil perfektně, ale celkem rád poslouchám Vladimíra Vladimiroviče Putina v originále. A mě tam zaujala jedna věc, jinak mě tam v podstatě nic nezaujalo. Dragie tavárišči, jo? On to opakoval 3x nebo 4x. Drazí soudruzi. Já nevím, jestli je to normální oslovovat lidi soudruzi, ale mě tam jako rezonoval ten brežněvovský duch. I ten tón byl takový zvláštní. Celý svět je proti nám, celý svět je jako nepřítel, my jako Rusko se musíme bránit a mě v zásadě je úplně jedno, co si o mě kde myslí, jestli jsem kamarád ve Washingtonu nebo v Berlíně nebo v Bruselu, mě je to jako jedno. Na mě to působí tak, že se skutečně Rusko chce vrátit do dob studené války, že se zapouzdří i díky sankcím v nějakém svém mikrosvětě. Zcela evidentně hrozně schudne a bude nedostatek různého zboží běžné spotřeby, tak jak to bývalo. Konec konců Rusové i my jsme na to byli zvyklí. Když jsme potřebovali džíny, tak jsme si kupovali obskurní poukázky, které se jmenovaly bony od prapodivných lidí, kterým se říkalo vexláci a ty poukázky jsme šli vyměnit do obchodu, které z nějakého důvodu provozoval český stát. Ten systém vlastně byl zcela nepochopitelný, ale celkem jsme se mu přizpůsobili. Když jsme chtěli auto, tak se na něj buď čekalo 20 let, nebo se to nějak muselo najít známosti k tomu, aby se to zařídilo. Tam zcela evidentně směřují Rusové. Ono zdá se, že to ani nikomu tam pravděpodobně nějak zvlášť vadit nebude. Vyjma nějaké elitě, která byla zvyklá cestovat. Čtu to správně? Může tam být vícero scénářů, nicméně to, jak čtete teď kroky a chování Putina, bych označila spíš za správně. On nemá vlastně moc na výběr a vnímá zároveň ty precedenty jinde. To, co teď například popisujete, je přesně to, o co se snažila a úspěšně tedy například Severní Korea. Vytvořit ten jeden kult toho božského vůdce a lídra, který má vždycky pravdu a který tu zemi vyvede z špatných věcí nebo proti Japoncům a podobně. A tady se děje to samé, protože on ze sebe potřebuje udělat poloboha, jinak se mu to celé rozsype pod rukama. Ale ten bizarní svět vytváření, celý svět je proti nám, přesně, to mě nenapadlo, ta paralela se Severní Koreou. Ano, pokud si já jsem teda neumím korejsky, ani snad myslím, že na internetu nejsou dostupný ty nějak do angličtiny přeložený projevy toho jejich vůdce Kim Jong-una, ale pokud čtu ty články, tak vytváří pečlivě obraz toho, že celý svět je připraven zničit Severní Koreu, oni musí zbraně a zbrojit a nějakým způsobem se opevnit. Takhle to myslíte, že to přesně, bohužel pro nás
a pro celý svět Rusko je poměrně mocnější a větší než Severní Korea. A navíc je tam úplně jiný ten historický vývoj, tedy to, co teď dělá Putin, dopadá na celý svět a úplně na nás všechny. A navíc i ty jeho výhrušky, například jadernými zbraněmi, jsou bohužel trošku blíž než ty výhrušky Kim Jong-una. A cítím to správně, že ta představa, že Vladimír Putin se jakoby pod tlakem těch sankcí vzdá, že si lehne na záda a řekne a dost, já nenechám zbídačit ruské obyvatelstvo, že se jako nestane. Že on se prostě smířil s tím, že se nějak jako uzavřou a že tam bude tedy nedostatek spotřebního zboží, nějakým způsobem se budou bránit a má toho žolíka plyn. No, vůči Evropě. To je takový žolík, dá se říci, nebo ESO, nebo tak, že tím více či méně bude jako vydírat a udržovat ten svůj status quo. Podle mě to teď hodně závisí na vztahu k Číně, protože Putin pořád trošku doufá i díky svým vyjednáváním s Čínou, že nebude nechán na holičkách, když ho zbytek západního světa odstřihne od těch energií a plateb a podobně. Takže to není o tom, že by se chtěl úplně izolovat, ale že doufá v tady tu alianci. A já se trošku obávám toho, že pokud Evropská unie a samozřejmě Západ celý, tak jasně a tvrdě neřekne Číně, buď bude obchod s námi, nebo podporujete Putina, tak Čína to dál bude samozřejmě hrát na obě strany. No, pane doktore, já vím, nevidíme do hlavy ani čínskému prezidentovi, ani ruskému prezidentovi, tak je to takové komentáře, ale to moje vidění nebo poslouchání toho projevu, že prostě je připraven to Rusko izolovat, je připraven na to, že obyvatelstvo bude mít nedostatek různých věcí a je přesvědčen o tom, že to nějak jako zvládnou. Jo, že se mu podaří vytvořit jako obraz toho nepřítele, který chtěl zaútočit na Rusko. Konec konců on říkal, že na to chtěl zaútočit na Rusko, že k tomu měl jako nějaký důkazy, nevím si představit, že by něco takového na to mohlo udělat. Ale ty Rusové mu evidentně jako věří, jo. Po 30 letech svobody tisku de facto internetu, oni měli neomezený přístup k internetu na rozdíl od Číňanů, který nemůžou na Facebook a Google a podobně, tak Rusové mohli a zcela evidentně i přesto mu to jako věří. Tak vy jste na tom začátku této otázky vlastně popsal tu dobu, kterou jsme prožívali my dva. Paní poslankyně si asi nepamatuje, protože je dost mladší než my. Tak si pamatujeme, že i v té době mnozí lidé pod tlakem té propagandy a pod tlakem toho, že třeba to pro ně bylo i nějakým způsobem výhodné, prostě věřili těm komunistickým jako báchorkám o tom. Teď jsem zrovna byl takový krátký dovolený na víkend v českém lese a tam prostě furt jsou vidět ty místa, kde byly ty ploty několika metrové, dva vedle sebe. A dneska to člověku připadá úplně úsměvné, si to nedovede představit, ale prostě oni tam opravdu byli a tady se mluvilo o tom, jak se tu máme skvěle, ale byli jsme obehnáni prostě x metrovým plotem a byli tam vojáci s puškama, aby je nikdo nepřelejzal. Takže ono se prostě v případě, že opravdu dobře izolujete mediálně nebo informačně tu skupinu lidí, tady v tom případě teda to Rusko, a tu propagandu děláte dostatečně dobře, tak to víme, že část, určitě ne všechny, ale část těch obyvatel dokážete přesvědčit. Je to podle mě velmi nebezpečné, protože taková skupina pak se může chovat velmi iracionálně a může jít při nějakém špatném způsobu vládnutí, prostě jí třeba vést do války, jako je proti Ukrajině, ale a mohlo by to být proti celé Evropě nebo proti celému světu. Jak říká paní europoslankyně, prostě důležitý je vztah Rusko-Čína, jestli Čína jak si to vyhodnotí správně a podpoří Evropskou unii nebo euroamerickou společnost, tak máme vyhráno. Jestli ne, tak se to potáhne dlouho a může to mít různé závěry. Můžu další téma, nebo ještě zpátky k té Číně. Jak oni si myslíte, pokud se tím v Europarlamentu zabýváte, předpokládám, že ano, jak oni hodnotí ten vývoj té situace? Z mého laického pohledu si říkám, že na jednu stranu je to musí trochu děsit, jak se Západ semkl proti Rusku. Teď nemluvím o Indii nebo o afrických státech, ale prostě Evropská unie, Spojené státy, Kanada, tenhle ten demokratický západ, jak se semkl proti Rusku. Podle mýho názoru je to musí děsit, protože to, že měli v plánu dříve nebo později se pokusit stejným způsobem ovládnout Tchaj-wan, o tom málo kdo pochybuje. Jo, že prostě po vzoru Krymu nebo tak to chtěli ovládnout. Na druhou stranu
Čína je fakt úplně závislá na exportu, respektive na mezinárodních vztazích. Ten hospodářský růst, to je alfa a omega jejich uvažování, chování, bohatnutí čínské společnosti je alfa omega jejich uvažování. Já nevím, jestli to vychází z historie, nevím. Nějaké sankce proti Číně, jo, to je podle mého názoru pro ně nepřijatelný. Oni tohle riziko podle mě nikdy nepodstoupí, proto já bych tam jako nějaký velký spojování Ruska a Číny neviděl jako realistický. Jo. To spíš bych řekl, že to ty Rusové budou pro Číněni trochu jako toxický, jo, aby náhodou hněv mezinárodního společenství nepřilákali k sobě. No, je to moc odvážný. To, co říkáte, má racionální základ, ale bohužel to není realita. Můžeme se samozřejmě bavit, proč, jestli ta čínská komunistická strana nemá racionální základ, nebo jestli prostě uvažují optikou úplně jinou, než my si vůbec můžeme představit. Nicméně ne, pro ně jsou... Pro ně je naopak nepředstavitelné, že by se Západ takhle spojil proti ním, protože to není pro ně nějaká ideologická debata, ale čistě obchodní. A oni mají pocit a upřímně doposud správný, že pokud se jedná o obchod, tak ho s nimi Západ prostě vede a bude vést, ať se děje cokoliv. Jsou tam koncentrační tábory potvrzené ujgurské menšiny a dalších nějakých menšin náboženských a i tak s nimi dál vedeme ten obchod. Oni zakázali několika europoslancům a dalším představitelům Evropské unie vůbec vcestovat do Číny jenom proto, že si dovolili vyjádřit nějakou podporu Tajvanu a vlastně se nic moc nestalo. Jenom se nějakým způsobem teď neprojednává obchodní smlouva, ale ona se začne znovu projednávat. Takže já tam nevnímám to, že by to pro Čínu nebylo všechno takzvaně ten obchod jako obvykle, business as usual, a to i v vztahu k tomu Rusku, protože i jako pro tu Čínu je výhodné, aby na ně Rusové třeba začali být trošinku závislí, protože pak oni mohou vyžadovat víc, ať už třeba z hlediska té nafty nebo podobně. Já jsem totiž schválně ještě před tu otázku, kterou jsem si rozmyslel, hodil jednu otázku na paní europoslankyni, protože s tím dalším tématem jsem chtěl začít u vás, protože jste lékař a předseda správní rady VZP. No, Číňané, když jsme u nich, proti covidu, to je to téma covid, zaujali politiku nulové tolerance. Jo, jsou tam bizarní věci, dokonce teď myslím přes 300 milionů lidí v Číně, což je neuvěřitelné číslo, to je vlastně jako celá Evropská unie dohromady nebo celé Spojené státy dohromady, je v tvrdším nebo měkčím lockdownu, že nějakým způsobem omezován jejich pohyb, jsou místa jako Šangaj, kde jsem do minulého týdne, několik týdnů ty lidi nesměli ani opustit byt, jo, ani si nakoupit, nic takového. To je jeden způsob boje proti covidu. Druhý způsob boje covidu je v Severní Koreji nebo v Tadžikistánu, kde to zakázali a řekli, že nic takového nemají. Potíž je v tom, že ten virus nemusí respektovat. Zákaz úplně nerespektuje. Pak bylo Švédsko, které většinou věcí doporučilo, nikdy nezavřeli školy, nějakým způsobem doporučovali obyvatelstvu, myslím, že zakázali nějaké velké koncerty a podobné věci, ale restaurace, obchody nikdy jako v zásadě zakázeny nebyly. A pak jsme my tak jako na rozmezí mezi Čínou a Švédskem, jo. Když jsme měli celou řadu lockdownů, nebyly až tak zásadně tvrdé, no, ale v jedné chvíli to bylo zákaz cestování z okresu do okresu, zavřené školy skoro 2 roky, velmi omezený pohyb lidí, koncerty a všechny tyhle věci, to u nás bylo omezeno. A ty výsledky, mě totiž, proč to říkám, minulý týden WHO, tedy ta zdravotnická organizace, vydala stanovisko, že z pohledu nad úmrtí zvítězilo Švédsko. Já jsem byl tak jako překvapen a teď mě zajímal váš názor. Byly opravdu ty lockdowny zbytečný? Nemělo to žádný efekt? Učili jsme se to? Tak ty lockdowny byly v té době, kdy ještě nebylo očkování dostatečně, nebyla proočkovanost, nebyly také v té době ještě léky, tak, které by byly dostatečně nápomocné tomu, aby se ten pacient vyléčil. Byl k dispozici kyslík, vědělo se, že se mají podávat kortikoidy, že se mají podávat léky na ředění krve nebo proti srážlivosti, takže to byli jsme na začátku. Takže samozřejmě v té době se to mohlo jevit jako opodstatněné, ty zkušenosti se nazbíraly a každá ta země šla nějakým způsobem
A zdá se, že se mohlo postupovat jako mnohem jemněji, třeba jako ty severské země. Proč Čína po těch dvou letech covidových, které jsme si tu prožili, po tom, co je o tom napsáno tisíce článků, popsáno možná miliony stránek, takže spousta věcí už dneska je známých. Máme očkování, které je účinné, máme léky, které jsou účinné. Proč se jako pustila do tohoto, jako bych řekl, tvrdého způsobu boje, kdy ten lockdown je podle těch záběrů velmi drastický, až jako bych řekl téměř nelidský, tomu se přiznám, že nerozumím. To prostě je zvláštnost, která je to asi, asi vyhovuje, daná nějakou čínskou mentalitou nebo možná i nějakým jiným záměrem, než jenom teda. Já se na to ptám i z toho důvodu, že ministr Válek teď řekl, že na podzim musíme počítat s další vlnou, že je to prostě respirační onemocnění, které se takto bude vracet, asi podobné jako chřipka, a že se bude jaksi očkovat třetí a čtvrtou dávkou a tak. Jestli jsme na to jako připraveni, jestli právě po tom, co jsme si zažili, co bylo popsáno miliony stránek a provedena celá řada studií všude na světě, jestli jsme na to připraveni, jestli zase nebudou různý psy a chytrý karantény a takový to pokus o miliony. Já nechci kritizovat lacině předchozí ministry, no ale tak trochu. Jasně, rozumím tomu. No tak já si myslím, že ta první vlna, první dvě vlny byly tak unikátní záležitost, že těžko ministry kritizovat za to, že nevěděli. Potom už jako čím dál se jako šlo ta druhá, třetí, čtvrtá vlna, tak tam už samozřejmě už ty zkušenosti začínaly být a myslím si, že tam se asi mohlo postupovat jiným způsobem. Ale to už je za námi. Jasně, to teď je potřeba neopakovat chyby, to znamená netvářit se, že covid skončil, netvářit se, že už máme vyhráno. Prostě na podzim velmi pravděpodobně přijde další vlna a nemá smysl se na ní připravovat bohužel teď, protože jsme se ukázalo, že ty protilátky prostě v toho těla v uvozovkách vyprchávají, prostě ta obrany schopnost se snižuje po nějakých měsících, čili má smysl napřít veškeré síly na to, aby se co nejvíc lidí, zvláště z těch zranitelných skupin, oočkovalo v srpnu a září, protože to je vlastně měsíc až dva před předpokládanou vlnou a tam je potřeba mít nejvíc protilátek a být prostě ochráněn tak, aby se ty lidé, aby to prostě proběhlo jako běžná respirační infekce a aby se nedostali do nemocnice, aby kvůli tomu zbytečně neumírali. Paní europoslankyně, zase okénko do historie, to je zase z toho evropského pohledu, protože vás nechci tady týrat na podrobnostech českého lockdownu. Jo. No ne, mě u toho covidu přišlo, že Evropská unie moc dohromady nedržela. Jo. Že najednou se ukázalo bližší košile než kabát, že celá řada států se na nějaký evropský postup mohla jako vykašlat, ať už by šlo o distribuci vakcín, ať už šlo o uzavírání hranic a omezování pohybu osob. Když šlo o zdravotnickou problematiku a státy si byly nejisté, tak najednou jsme měli každý stát samostatně a tvářili se, že ty ostatní jsou jako nepřátelé. Já si pamatuju, že jsem takhle jel do Rakouska. Přiznám se, že jsem se jako po dlouhý době na hranici jako bál, protože jsem měl takový pocit, jako když, pane doktor, ještě si pamatujeme, když jsme přejížděli Rozvadov za socialismu, že jste měli seznam dokumentů, které člověk musel mít. A teď jsem, když jsem přijížděl na tu hranici, tak jsem měl jako opravdu obavu, jestli mám všechno prostě vytištěné, jestli tam jakoby všechno mám. A přiznám se, když jsem projel tou hranicí, tak jsem měl takový to mravenčení. A když jsem projel, tak jsem říkal, měl jsem všechno, jo. Což mi vlastně zpětně si říkám, že bylo takový zvláštní, když jsme současně říkali, že budeme postupovat společně a tak. Ale ve výsledku se postupovalo společně a sice uznávám, že tohle bylo, já to nazvu zaškobrtnutí některých zemí, právě protože přišlo něco nečekaného, bezprecedentního a podobně. Ale ve výsledku už tehdy v lednu snad komise troubila na poplach, že budou potřeba společné nákupy a podobně. A i když třeba tehdy ještě premiér Andrej Babiš tak říkal, že to bude jenom silnější chřipečka, tak komise už nakupovala. A pak ty státy, které sice se tvářily, že nechtějí společné postupy, tak byly moc rády, že jim komise a prostě Evropská unie byla schopna dodat ty materiály, ty zdravotnické prostředky, ty ventilátory a podobně. Takže a tohle je i doba, kdy podle různých průzkumů Eurostatu se nejvíc zvýšila důvěra v Evropskou unii u občanů vůbec kdy. A já si myslím, že to jenom ukazuje na to, že
ta Evropská unie zafungovala, že funguje a teď z toho můžeme čerpat i do budoucna a říkat, ne, nepotřebujeme mít právě vlastní postup, jenom můžeme to dělat společně a společně budeme silnější, takže to v něm jako důležité. Mimochodem bylo docela zajímavý sledovat, že Rusko a Čína tehdy vlastně zpětně, když si to tak vezmeme, tak se de facto vykašlali na proočkovanost vlastního obyvatelstva. Nijak zásadně to neřešili, ale velmi významně pochopili význam vakcín jako v takové té mezinárodní politice, takže s tím tak jako různě obchodovali a tlačili. I my jsme tady byli svědky o tom, jak opravdu ministr vnitra Jan Hamáček chtěl vyrazit do Moskvy a nějak jako kšeftovat zametení kauzy Vrbětice pod koberec výměnou za nějaký vakcíny Sputnik. To jako o mnohem vypovídalo. Jo? A teď vidíme, že Číňané pro očkovanost mají velmi malou, ale jako první přišli s nabídkami Vývozu v uvozovkách výměnou za protislužby nebo nějakou toleranci. Na tom je asi prostě vidět, jak se autoritářské režimy chovají ke svým občanům. Vlastně vůbec nezajímají, jde jenom o prospěch toho režimu, zatímco demokracie udělá všechno pro to, aby její občané přežili, aby vydrželi. Smutné pak je samozřejmě, že autokracie z toho výjdou často posílenější a demokracie oslabenější, protože pak třeba přichází ty různé dezinformace. A jenom k tomu poznamená, že jsem moc ráda, že si tady dneska povídáme o tom, jak je důležité už teď mluvit o té proočkovanosti na třetí, prostě čtvrtou dávku a tak, protože já už teď slýchám od lidí jako, no tak už je covid pryč a nebude to potřeba. A hodně lidí bude zaskočeno na ten podzim, tak jsem ráda, že si to teď tady dneska říkáme, že ne, neskončilo to. Pane doktore, všiml jste si, kolik jste měli odborníků na vakcíny, proteinové vakcíny a mRNA vakcíny a každý druhý člověk tady vysvětloval jako mezi tím jako rozdíl. Dokonce náš ministr zdravotnictví říkal, že příchod proteinové vakcíny pravděpodobně přesvědčí celou řadu lidí, kteří se zatím nechtěli očkovat mRNA vakcínou. Já jsem si jak říkal, snad není možný, tady je každý expert na vakcíny, každý tomu jako rozumí. A protože máme doma hospodářský zvířata, tak já jsem se šel očkovat na tetanus, ale přiznám se, že já vůbec, nebo to si hlídám tetanus, ale přiznám se, že vůbec jako nevím, na jakým principu to funguje. Neznám rozdíly mezi jednotlivýma vakcínama proti tetanu, jestli nějaký jsou, ale u nás jsme byli experti na očkování proti koronaviru nebo proti COVID-19 úplně všichni. A myslíte si, že se to jako změní do toho podzimu? Ono se to vlastně tě spolitizovalo. Jo. Zajímavý je, že ty největší antivaxeři jsou teď jako bojovníci za Rusko. Jo. To je taková zvláštní souvislost. Já jsem to jako netušil. Jo. Tak ukazuje se to, že ti, co byli antivaxeři, tak teď jsou vlastně jako ospravedlňovači ruské invaze. Ne, říkám ve 100%, ale ve velkém procentu. To je už teďka prokázáno. Je to prostě dané tím, že naslouchají jiným, jak bych řekl, zdrojům informačním a nechávají se jaksi bez nějakého hlubšího zamyšlení s nima ovlivňovat. No, ale víte, já mám teď první téma. Asi nepřesvědčíme. Já mám takovou unikátní pozici. Jo. Já mám třeba na Facebooku asi 10 000 různých teda sledujících, nebo jak to tam je, virtuálních přátel. Já to vůbec nikdy nelustroval. Teď už se mi tam hlásí různě jako sami od sebe jako sledující. Akorát v době, kdy jsem z nějakého důvodu takový tý populističtější scény byl považován za hlásnou troubu Miloše Zemana, Andreje Babiše a Tomia Okamury a tak se mi tam nahlásilo opravdu jako tisíce lidí, kteří šíří tady ty věci. Takže já jsem taková zvláštní jako sorta, kdy to jako čtu. Já nevím, jestli na vašem profilu to asi takový lidi se nehlásí, ale asi jo, asi mi tam před lety se tam přihlásili. Mě to jako překvapuje, jo, jak to antivaxerství a proruský postoj spolu souvisí. Jako každý den mě to překvapuje. Tam se vám objevují teorie proruské a antivaxerské, které už to jako různě propojují. Já si myslím, že jste tady v pořadu tomhle měl taky pana profesora Hešla, nebo možná jsem zaznamenal v nějakém jiném. A tam podle mě on o tom mluvil, je to prostě určité nastavení duše, prostě nevěřit tomu, co je to, co vidím třeba v běžných televizních pořadech, v běžných kanálech a prostě uchylovat se k tomu, věřit takovým, jako bych řekl, pokoutným informacím nebo takovým lehce, jako bych řekl, zvláštním nebo
nebo takovým informacím, které jsou trochu tajuplné a dělají kolem toho nějakou zvláštnost. Že s tím takhle jako prudím, protože teď... Ale těžko se s tím prostě bojuje. Jestli by jako vláda neměla udělat nějakou kampaň, jo, nějak to lidem vysvětlit, protože ono se to blíží. Vy jste říkal, přeočkováním by mělo být srpnu. Mm-hmm. Září, dejme tomu, no, ale teď už je jako polovina května, už jsme se přehoupli do druhé poloviny května, pak máme červen, červenci jsou prázdniny a pak už by se mělo začít. A jestli teď jsou lidi přesvědčení o tom, že je to jako chřipečka, že už je to jako za náma a tak, tak... No, už stálo za to. Pan ministr sliboval, že kampaň jaksi mediální a vidíte, že ji už vlastně vykop tím, že o tom teď mluvil na tiskové konferenci, já o tom tady mluvím, paní europoslankyně, že všichni politici, předpokládám, kteří mají rozum, tak budou hájit tuhletu premisu nebo tohleto jako doporučení, aby se prostě srpen, září využilo k očkování. Já jsem tak známý těmi oslými můstky, jo, že tady vlastně teď, jako, já jsem se ptal celkem cíleně, abych dělal trochu jako osvětu, že tak si říkám, že tady jako teď plním roli ministerstva zdravotnictví. No ale já jsem tím takovou mediální problematiku nebo tím Facebookem jako přeskočil k těm hybridním hrozbám. Já jsem vlastně nikdy pořád nevěděl, co to je, jo. Já jsem vlastně si říkal, co to je jako za blbost, jako hybridní válka nebo nějaká dezinformační válka, tak přeci mám rozum, no, tak vidím, co čtu. Akorát no, tak být jako nemusí. Jo. Já když vidím teď, co se děje z hlediska Rusko a protiruský postoj, vytrhávání různých věcí z kontextu. Mně chodí taky ty různý řetězový maily, to byste nevěřila, kolik fotomontáží dokonalých, to fakt musí dělat profesionálové, kteří jako vykládají věci tak, aby jim to vyhovovalo. Já bych to úplně jako nepodceňoval. No to vůbec. Já jsem v Evropském parlamentu teď v pokračujícím výboru, který se věnuje tady tomu cizímu vměšování, hybridním hrozbám, dezinformacím a minimálně Evropská unie se tomu věnuje intenzivně. Vím tedy, že tato vláda také jmenovala nějakého vládního zmocněnce, pana Michala Klímu, myslím, pro ty dezinformace. Takže je dobře, že se tomu věnuje. A já bych jenom tady chtěla upozornit, jako že jsme ale jako nic jsem podle zatím... jako určitých dat, no taky jsem ještě nic neviděla, ale k tomu se třeba dostaneme. A že podle určitých dat my jsme, co se týče konspirací a důvěry v dezinformacích, na těch spíš vyšších pozicích v žebříčcích. A tak se musíme ptát, proč. A hodně odborníků dochází k závěru, že my máme hrozně nízkou důvěru právě v ten systém, protože ale tady máme historii toho, že ti politici nebo ten systém celkově tak nenaplňuje ta očekávání, ať už jde tedy samozřejmě o nějakou tu historii komunismu, který potlačoval jakékoliv názory. No ale potom přišlo vlastně spoustu politiků a spoustu padlých vlád, kteří se jenom hádali mezi sebou. Tehdy si možná vzpomenete nebo diváci na tu krizi těch největších stran, to je vždycky takové dvoustraní ODS a ČSSD, kdy vlastně pan Nečas s těmi svými situacemi, ale i ČSSD s panem Paroubkem a podobně, tak to prostě naprosto schodila. A kdo tehdy přišel? Ano. Babiš. On přišel jako ten spasitel. Právě proto, že lidi ztratili jakoukoliv důvěru v to, že ten systém nějak funguje. A pak o to s nás věří v ty konspirace a proto pak i ti antivaxeři a proruští jsou jedna tatáž skupina. To jsou jenom lidé, kteří nevěří v ten běžný systém. A s těmi musíme nějak pracovat tak, že budeme důvěryhodní, budeme pořád říkat pravdu, vysvětlovat svoje kruky a nedělat jeden velký chaos z toho a hlavně ne populismus. No. A zrovna tak se mluví o tom, že vlastně náš školský systém není ještě, jak bych řekl, natolik vyspělý, aby uměl ty žáky vlastně připravit na to, že jsou takové jako situace. A že i tam je potřeba jako napřít maximálně. Já to cítím, víte, já v těch médiích jsem 30 let, jo. A přiznám se, já si pamatuju třeba na Víta Bártu, to byl kdysi šéf strany Věci veřejné a ministrem dopravy, tuším, ministr dopravy a myslím, že dokonce i vicepremiér. A ten tehdy v nějakém novinovém rozhovoru řekl, že má firmu nebo nějaký lidi, kteří přispívají do diskuzí pod článkama. To tehdy vlastně jako nahrazovalo Facebook, dá se říct. Jo. To byly pod různými články na internetu byly jako diskuze. A on říkal, že má lidi, kteří tam píšou jako věci, které potřebují. A mediální krajina a politici najednou říkali, ježiš, jak si to dovoluje? On ovlivňuje veřejné mínění, vlastně zasahuje do těch médií.
A teď, když to srovnám s tou situací, tu citlivost takovýmto věcem a dnes, to, co vidíme, co se šíří na sociálních sítích, co se šíří miliony mailů denně, tak tu citlivost jsme úplně jako ztratili. Jo. No, ta ostražitost je prostě zvlášť třeba i u starších lidí, kteří jako věří tomu, že co je psáno, to je dáno a tak to mají prostě zažité z té doby třeba minulé, no tak tam ostražitost je malá, no. A ten zmocněnec pro ty dezinformace, Michal Klíma, ho samozřejmě znám, v médiích se pohyboval dlouhou řadu let, byl dlouhou dobu generálním ředitelem vydavatelství Ekonomy a pak založil nějaký vydavatelství Dotyk, tuším, pak řídil vydavatelství Vltava, Valabe Media, teď je teda ve vládě nebo jako vládním zmocněncem pro dezinformace nebo pro informace. A teď nějak jsem nepochopil přesně, co se tam... Vy jo? Tak já, není to úplně téma, kterému bych se věnoval. Moje téma je hlavně zdravotnictví, ale nicméně tady v tom vládní zmocněnec má prostě nějakou roli koordinace za vládu té problematiky. To znamená, já předpokládám, že to není otázka jednoho rezortu, to je více rezortová. Tam je v tom určitě zapojené vnitro, je v tom zapojené ministerstvo školství a další ministerstva, která k tomu mají co říct a která společně musí připravit nějakou strategii právě jak bojovat a jak bojovat, nebo respektive jak naučit děti, aby si na to dávali pozor, aby prostě byli ostražité, jak ale i pracovat s tou starší populací, protože... Já jsem to spíš u vás jako směřoval k tomu očkování, protože lze předpokládat, že v tom srpnu nikdo o tom velký zájem mít jako nebude. Já myslím, že takhle... ještě vládní zmocněnec nebude mít úplně vliv na tu podzimní vlnu. Že to no na ty dezinformace, na ty dezinformace jsem si myslel, že by vliv, když už je teda vládní zmocněnec pro dezinformace, tak... Já se přiznám, opravdu neznám jeho agendu, neznám jeho agendu. Já se tomu částečně věnuju a já tady právě musím vyjádřit trošku politování nad tou činností, kterou právě teď vidím na téhle pozici od toho Michala Klímy, protože to vypadá, že ta pozice byla trošinku založena pro uklidnění veřejnosti, že se pracuje na nějakém lex Putin, na vypnutí pár webů, které někomu vadí, ale to je všechno. Není tam žádná jako pobídka na vytvoření komplexní třeba legislativy a podobně. A když vidím, kdo to teda vede, tak jsem skoro až ráda, že tam není pobídka na tvoření komplexní legislativy, protože by taky mohla skončit špatně, no, tak, ale také bych chtěla, aby se tomu někdo věnoval, protože ty dezinformace skutečně ničí tu společnost a hlavně pak v případě toho covidu bohužel i přichází lidi o život kvůli tomu. Dámo a pane, já bych si s vámi povídal dál, ale náš čas vypršel. Vám moc děkuji za to, že jste přišli. Děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Hezký večer. A vám jako každý den děkuji za pozornost.